Počkej, já řeknu Ráďovi, nech tam vyjede. Ráďo! Že do pola, čo? Toho to nějak chytlo do píče. No potřebuje jen probudit, víc nic. Hlaskyča, že? No jasné. Kde je Mira? Stalo se. Piča, to ne, to je na piču. To je, chuj. To je ono! Pojď, plné! Tak je to do píči, Ereso, neboj za to! Musí vydržat. Kurva! Moje nervy. Čapuš to z Denálovi a uvidíš, jak to jede.